hezka čansa, že máme mužská kůně. Mužská kůně prostě tohle neexistuje všude na světě. Ale prostě to je moc senzitivní zvěře, který má speciálně senzitivní život. Podívejte se, jak vypadá kůň. To je v podstatě neživý kůň. Neživý mužský kůň, ale to mumie. Sušina mumie. Tady máme ocas. Želudek. Hlava. Hlavu tady prostě fakt vypadá jako kůň. Fakt, nádherný kůň, úžasný, unik, to je v podstatě nyní kůň, mužský kůň, který uviděl poprvé na světě, takhle, mi zaštěží oči. To je pravda, hezky. Mužský kůň. Mužský kůň. Čau. Bracho.